také jsem rád, že jste se dnes přišli s námi podělit o radost z nové knihy Rozhovory po konci světa. Ta knížka už vychází vlastně jako druhý díl. Martin Severa ty rozhovory vedl již dříve a knižně opublikoval. Nyní tedy z těch, myslím, 19 nebo možná dokonce víc než 20, 21 rozhovoru o něm se s námi podělil a přivedl si sem tři kmotry, jednu kmotru a dva kmotry, přesněji. Pane Severo, proč právě tyto tři, prosím? Ono se to zdůvodně různě, ale nakonec samozřejmě ono je těžký výběr, protože když děláte rozhovor s tolika lidmi, tak je strašně těžko vybrat a je to stejný dotaz, jako když se zeptáte, se kterými se mi to dělalo nejlíp, tak vám samozřejmě neodpovím. Takže ani na toto vám neodpovím, jenom jsem rád, budu konstatovat, že jste přišli a samozřejmě jsou to tři mý hosté, kteří mají velice silný životní příběh. A o tom vlastně tady ta knížka je, protože co je základem lidského života, to je příběh. S tím se potřebujete ztotožnit, anebo nestotožnit. Kdyby nebylo příběhu, tak by byl život lidský jenom změť událostí nahodilých a nestál by za řeč. Mohu vás ještě poprosit, jestli byste jenom vysvětlil, proč jsou to rozhovory po konci světa? V čem je ten konec světa? Ano. Já musím navázat na tu první knížku, to jsou rozhovory na konci světa, to mě na začátku roku 2012 inspiroval ten majský kalendář. Proto jsem měl za panem Miloslavem Stinglem, který je náš největší odborník asi na majskou kulturu a na ty kultury. Je to nejvydávanější český autor, vydal asi kolem 20 milionů knih po celém světě, více než Karel Čapek a ostatní. A potom jsem zabrousil na Ernesta von Denikena, zjistilo se, že ten datum je vymyšlený, že to je marketingový tah. A začal jsem prostě vést rozhovory s lidmi, kteří mají jiné životní pocity ke konci života, než ty, kteří měli, když jim bylo 20. Rozhovory po konci světa právě navazuje na to, co jsem již říkal. Jinak jsme přemýšleli, když nám bylo 20, jinak jsme přemýšleli, když nám je 50, 60. Máme jiné životní pocity, dřív to byly ambice, teď už je to pocit jenom být užitečný. A také nezapomeňte, že už se nám v životě kolikrát stalo, že nás někdo opustil. Paní Květu Fialovou opustil pan Háša, naši hosté by také mohli vyprávět, nebo vás opustil nějaký partner, nebo jste se rozešli ve zlém. Já jsem to psal na základě vlastní zkušenosti, kdy mě opustil můj bratr, protože týká se to každého z nás, někdy přijete k lékaři, řeknete, že vás bolí hlava, on řekne, to není chřipka, to je leukémie a nashledanou. Neplyne z toho žádné poučení. Prostě to je tak a ten život tak musíme brát. Možná se staneme pokornějšími, možná ne. A to bylo vlastně takové motto tady těchto rozhovorů. Proto jsem ty lidi takhle volil. Asi těžko bych zvolil 20-letého člověka k těmto rozhovorům. To by asi vyznělo trošku jinak. Teď už bych dal slovo paní Pítlové, která má taky, samozřejmě nebudeme vyprávět životní osudy, které jsou v knížce, ale zeptám se paní Dýtlové, jaký je váš životní nebo principiální základní životní pocit teď oproti tomu před 20 lety? To je otázka. Jestli by to šlo stručně a jednou větou. To je jako pro mě další rozhovor tady po konci světa nebo na začátku dalšího světa, nebo jak to bude. Ne, víte co, já vám něco řeknu. On Martin totiž klame tělem. On vystudoval tělocvik a já jsem si říkala, no jasně, no, tak to bude takový bůhův otázka, životní příběh, ten už umím odpovídat. A on pak přijde, on se vůbec nezdá. Taky samozřejmě, že mě přivedl na golfový hřiště a tam jsem musela odpalovat míčky, tak jsem si říkala, bude to o kondici. Ale houby, potom on hodí takový udičky a když jako rybka trochu bere, tak on vás prostě povodí po tom rybníce a teda pěkně přiškrtí. Takže já jsem se tak, už jsem jako vyčerpaná tím rozhovorem a vůbec si neumím představit, jak vypadá v psaný podobě, protože samozřejmě člověk, když odpovídá na otázky v řeči mluvené, a to bylo původně pro televizi Metropol,
Takže já jako celkem bez zábrancem odpovídala a teď se děsím a trošku bojím, jak to bude vypadat, když to bude napsáno. Ale pan Vodňanský mi jistě odpoví na základě toho, co řekla paní Vítlová. Vy se taky cítíte, že jsem vás pohodil? No, a já bych tomu ani tak nenazýval, že jste mě pohodil, jako koncem světa. Ale vy jste mě, no pane Severo, vy jste mě zavedl. Zavedl na do krajin mého mládí. A dokonce mých pěveckých začátků. Vy si ani neuvědomujete, jak vyvolí ta místa našich setkání, protože já jsem byl požádán o ten rozhovor na konci světa, nebo ke konci světa, ještě když byla... Po konci, pane Vodňanský, dokonce. Metropolka byla na francouzské a tam byl můj hlavní celoživotní kamarád, tam jsem za ním chodil, jako jeho tatínek tam měl ordinaci v tom domě na francouzské a kolem toho domu jsem denně chodil do Gimplu na Míráku. Tak to jste mě zavedl do krajiny mé puberty. A dneska mě pan Severa zavedl sem do krajinních začátků s Petrem Zkoumalem, protože tady jsme před 50 lety, pamětníci to ví, mladí, nepamětníci to nevědí, tady byla před 50 lety první a snad jediná nealkoholická a nekuřácká kavárna v Praze. Tehdy ještě kouření byl všeobecně rozšířený koníček mládeže, která nezačínala ve 27 jako pan prezident, ale začínala už ve 14. A tady se, jedině tady se nesmělo kouřit, ale nesměl se tady pít ani alkoholické nápoje. A už se to jmenovalo Luxor. A tady pořádal Eduard Pergner, tatínek Terezy Pergnerové, jednou za měsíc text Appeal, se tomu říkalo. Začali s tím Suchý a vyskočil v Redutě 58 a tady to bylo v 63. A my jsme tady zpívali prvních našich pět písniček dvojice Vodňanský Zkoumal, víc jsme jich neměli složených. A vypadalo to tak, že Zkoumal tady doprovázel na nebo křídlo a Zkoumal mě doprovázel v uniformě vojína. On byl vojín Auzu. On byl zábavný vojín v armádě v uměleckém souboru. A protože my jsme se ten měsíc neviděli, protože on pořád jezdil s tím souborem a já jsem tady studoval strojní fakultu mezi tím, tak já jsem byl v civilu, on byl v té uniformě. A protože jsme se ten měsíc neviděli a jsme nemohli zkoušet, tak já jsem vždycky vydal takový zmuchlaný papírek a přečetl jsem název písně a tóninu, aby on věděl, v čem mě má doprovázet. A to bylo tak, že já jsem teda, se musím přiznat, jestli ještě můžu něco dodat, že když jsme mluvili o tom po konci světa, tak jsem byl vybaven možná nějakými schopnostmi, nebo naopak zase deficienty, třeba jsem koktál dlouho, než jsem šel do první, tak jsem se musel odnaučovat koktání, ale nebyl jsem vybaven trémou, prostě tréma bylo něco, co mi chybělo. A takže jsem byl bez zábran a zpíval jsem tak, jak jsem uměl, to jsem ještě zpíval naprosto neškoleným hlasem a Zkoumal mě doprovázel profesionálně, takže to vypadalo jako, že zpívám písničku a měl jsem tady skupinu svých kamarádů ze strojní fakulty, takový ten můj kroužek sympatizantů a ty dodržovali, jako je zákon o zachování hmoty, tak je i zákon o zachování trémy. A oni právě tu trému měli za mě. A když jsem začal zpívat, tak si lehli na ty stoly a prožívali to, tu trému místo mě. A teprve, když jsem dospíval a neznámí účastníci, tak se pí začali tleskat, tak pomalu se s pocenými hlavami takhle zvedali se od těch stolů. Takže to byl ten princip, jako když třeba v Africe se říká, že když rodí žena, tak místo ní má porodní bolesti ten manžel. Tak také to bylo s mými kamarády. Tak já vám... 63, 50 let. Rádná já, míla já,
mě se střelím, a jo, jedi trk je ta náša podglavalna, já tu dal jedi, tu dá sama znájet, kuda zaštitu naše jižící, náše odpruda, zkaží mě děvuška, mě byl tvoj děduška, děduška můj dá tvoj, on v kosmos jel je dál, palavci palčiky, naši rakěčiky, vrak je tak váši síla, jo, řeče mě dál, zkaží mě na něžda, štoch maja a něžda, to kasparovská já, pradalža jedna já, nyl je tam moja já, to já děžděká já, kosmos tam ježdálo. Dáme panu profesorovi Rakovi teď slovo, který má také velmi silný příběh, kdybychom to tady vyprávili, tak by to asi bylo taky na dlouhé hodiny. A to my dělat nebudeme takhle dlouze, protože, jak řekl Voltaire, chceš-li čtenáře nudit, řekni mu všechno. Takže pan profesor nám to řekne bezkrát. Já mám totiž novinku, na kterou jsem čekal celý život a tu jsem se dozvěděl včera. O svým původu, nebo o těchto všech věcech. Jak proběhla 13. komnata a tohleto všecko, že jsem adoptovaný, že moje matka Vasilina Slivková přijela ze Svobodovou armádou, narodil jsem se i v Praze a tak dále. Naši mě adoptovali 17. května 46 a to. Všecko bylo v pořádku a byl jsem s tím spokojen. Nicméně moje švagrová, doktorka Raková, mně řekla, prosím tě, znáš nějakýho pana Panírka? No já jsem si vzpomínal, že jako malej capart, pětiletej, čtyřiletej, tříletej, jsem pana Panírka znal a říkal jsem mu dvorní holič, protože s mým tátou byl policajt a vždycky mě na dvoře ostříhal. No a pak mi zmizel úplně ze života. No a teďka Věrka se mě ptá, znáš nějakýho pana Panírka? A říkám, no tak znal jsem samozřejmě, ale to by musel být stoletej, to je nesmysl. A ona říkala, no nesmysl to není, on je mu 101 let. A on žije v Černošicích. A bylo by dobře, kdyby si se s ním spojil. Tak já jsem panu Panírkovi zavolal. Mimo jiné, pan Panírk je narozený úplně stejně, jako Alpa, jako francouzka. A stal se slavnej teďka tím, že Alpa ho vzala jako svýho maskota, protože skáka, on tvrdí, já jenom díky Alpě žiju do těch 101 let. Úžasný člověk, fantastický, přeju vám všem s tím udělat rozhovor nebo něco, to nesmírně koherentní, úžasný člověk žije v Černošicích. A on mi říkal, jo Štěpánku, já byl u toho, když tě vaši přinesli. A to je první člověk, který mi řekl, že u toho byl. A vůbec to nebylo 17. května, ale bylo to 26. prosince na Štěpána. Tak já to zahodím a nechám to přepsat. No, já to nevěděl, chápete to. A on mě řekl, a proto jsi Štěpán, protože ty jsi neměl jméno. Já byl ani ne půlroční a moje máma Vasilina Slivková mámě adoptivní předala do ruky na Národní výbor. Takže toto je novinka, která mě obrací taky dosti život a dosti mě teda mění všecko. To se bude, pane profesore, doplňovat jako Guinnessova kniha rekordů. Pořád tam bude něco novýho. Ale říkám, to je zevčelíčka zpráva. Úplně nová. Takže tolik. Takže děkuju moc krát.